Dobrý večer. Já jsem Eliška a tam mám Bára. Tak mají to s námi ještě pracovala Anička, která se bohužel kvůli nemoci nemůže dostavit. Prezentujeme pana Aloze Švedlíka. Pan Švedlík je dabér, herec a divadelní pedagog. Má spoustu rolí i v rodině, jako například je otcem tří dětí, dědečkem, pradědečkem a samozřejmě manželem. Narodil se 30. července 1939 v Pardubicích. Studoval, i když ne dobrovolně, na základní a střední průmyslové škole. O divadlo se zajímal už od dětství, také díky inspiraci jeho o 9 let starším bratrem, který divadlo vystudoval jako jeden z prvních v jeho rodině. Když už se konečně k divadlu dostal, studoval na škole v Pardubicích. Jak již víme, byl to skvělý herec, kteří si zahrál mnoha roli, jako například jako Jan Evangelista Purkyně ve filmu Nepolepšitelný starý muž. Také je to skvělý dabér, který daboval opravdové osobnosti, jako například Čeka Nicholsa nebo Davida Antonyho Hopkinse. Jeden z televizních seriálů, ve kterém se zahrál, je Já Matmy. Zde se vyskytuje i jeho syn David, který je také herec. Vzhledem k tomu, jak je ve svém divadelním oboru dobrý, se by dostal spoustu cen a ocenění. Jednou z nich je například cena Františka Filipovského, kterou obdržel za celoživotní mistrovství v dabingu v roce 2014. Další cenou je cena Dálie. Dnes je pan Švedlík ženatý s paní, se kterou se seznámil krátce po zakončení závěrní vojenské služby. Na chvíli poté pracoval tovární vojenských strojů v Pardubicích, kde se poprvé seznámili. Dívka jménem Valentína je po jeho boku dodnes a mají spolu tři děti. Davida, Andrejku a Teresku. Má spoustu vnoučat a pravnoučat. Dělám to, co jsem chtěl, ať mě nevzali do školy. Pak jsem tam učil dokonce. Jsem rád za moji paní, za Florentinu a za děti jsem šťastný. Děkujeme především panu Švedlíkovi za jeho čas, paní učitelce Steklé a všem, kteří s námi na tomto projektu spolupracují.